Ahoj, tady je Renata. Vítejte. Mám pro vás další video, tentokrát opět Garden Tour a uplynulo celkem dost času od poslední tour, která byla v prosinci, takže jsem to pojala trošku jinak, tak doufám, že se vám to bude líbit a zase někdy příště. Ahoj. Tady jsem v přední části domu, kde mám pár samozavlažovacích truhlíků. Tady jsou hortenzie a angrešty. Co to je? Meruňku. Tak uvidíme, jestli se jí tady bude dařit. A nový záhonek s lučními květy. To uvidíme taky, jestli z toho něco bude, protože jsem to dala asi moc nahusto. No a pak dvě levandule. Takže tady v té přední části zahrady mám tři bílé rhododendrony a dva fialové v těch rozích. To jsou dva fialové. Potom tady mám stromkovou růži, která pěkně obrostla a bude kvést za chvíli. A všimla jsem si, kde to je, jednu větev, která má úplně jiný listy, nejsou lesklý a má i jiný tvar květu. Takže předpokládám, že tohle bude z té podnože. Tak uvidím, jak to bude vypadat a popřípadě to tam nechám, nebo to ustřihnu, pokud to bude vypadat úplně jako blbě, jo. Ale myslím, že to bude mít nějaký růžový květy, tohle by mělo mít lososový, nebo něco takového. Tak uvidíme. Tak, tady se dostáváme do obřích keřů borůvek. Borůvek je tam teda hromada. Tak uvidím, jestli přežijou všechno, všechny. Tady už je potom okrasný strom, to je jeřáb. Autumn Spire a vedle jsem dala černý rybíz stromkový, kde mám pár plodů, tak uvidíme, kdy budou zralí. Tady původně byla ostružino jahoda, tady byla ostružina jahoda, kterou jsem dala potom do kontejneru, protože myslím do kontejneru jako do květináče, protože ono se to tady neřízeně rozrůstalo a takže jsem to radši zavčas odstranila. Jsem sem dala slunečnice, ale já potom na podzim budu ještě celou tady tuhle tu část trošku měnit, takže tohle tady je jenom pro letošní rok. Jinak tady takhle skrz to povede silnice. Třešeň se pěkně rozrůstá. No, zatím žádný třešně. Byly tam dva květy, dva plody, které potom ale uschly a odpadly. Předpokládám, že třešeň začne plodit asi až příští, anebo přes příští rok. Tady mám úspěšný transplantát, který jsem uzmula strom v přírodě, který celkem dost vyrostl, pěkně se olistil, takže jsem velmi spokojená, z toho bude bonsai v budoucnosti. Jahody, vidíte, krásný velký plody už začínáme mít. Rajčata, nic moc. Tak, potom mám tady kupu květináčů, terakotových, různý rozměry, kde jsem dala pár různých rostlin, tak uvidím, jestli se to chytne, jestli z toho něco bude. A jdeme dál. Tady je japonský výklenek. Tady bude ještě sloup, předpokládám. A nebo spíš tam bude taková ta asijská lampa, taková ta kamenná lucerna, jak kdyby, někde tady v tom místě.
Jde vidět, že mi skrz prorůstá kupa trávy, takže já to vždycky postříkám randapem. Tady mám převislý modřín. Tak uvidíme, jak moc se zvětší letos, abych věděla po případě, jestli ho mám opět ostříhat, anebo ne, protože zatím to má tenký kmínek, jo, takže musím trošku tu korunu nechávat jako menší, aby se mi nezlomil ten stromek. Tak tady je heleborus, který teda už je odkvětlej, takže ten už nechávám jenom žít. Tak, teď se přesouváme do druhého výklenku, kde mám pár rostlin zasazenou natrvalo. Většinou ty, které jsou v zemi, jsou trvalky. Ty, které jsou v květináčích, jsou jednoletky. Až teda tamhle na ten květináč, kde mám tu ostružinu jahodu. Jo? To je moje filozofie. V podstatě všechno to, co jsou trvalky, dávám do země. Všechno to, co jsou jednoletky, dávám v květináčích, abych to potom mohla zlikvidovat snadno a příští rok dát něco novýho. Tak a dostáváme se do dalšího výklenku, kde opět, jo, stejná filozofie. Trvalky jsem dala do země, všechno, co jsou jednoletky, jsem dala do květináčů. Takže mám tady jedna pivoňka, druhá pivoňka, tady potom zase nějaký mixy, nějaký luční květy, stromek jsem tady zasadila, švestka mirobalán, která by měla mít i jedlý plody, tak uvidím, ale primárně je to jako okrasný strom. No a tady už je poslední kapsa, kde jsou maliny a opět jeden květináč s ostálkama, jo? Takže zase ty zinie různých druhů, dva druhy tam jsou, myslím, nějaký. By the way, jestli slyšíte ten rámus, tak jsem obložena staveništěm, jo, ze všech stran, v podstatě ze dvou stran, tady z té zadní strany se buduje silnice plus nějaký nový domy se tam budou stavět a tady z boku mám další staveniště, kde budou dvojdomky, takže je to teďka takový staveniště. A posledně nevím, jestli jste viděli, ale tohle myslím, že jste neviděli ještě, takže tady mám už ten zahradní domek, týpí, na kterým rostou šarlatový fazole, hřmánek trošku, uvidíme, co z toho bude, a další nový stromek, to je ringle na plody, jo, měla by mít krásný, sladký, šťavnatý plody, tak uvidíme. Opět další delfinium a budka, kterou jsem si tady koupila a postavila na trám, a bambus. Bambus jsem dala do země, původně měl být v květináči, ale pak jsem si četla trošku víc o těch bambusech a on by to, ten květináč, byl pro něj málo, to bych musela koupit opravdu obří, takže jsem ho dala do země. Tenhle ten bambus není invazivní, takže by se neměl extrémně rozrůstat do šířky. Tady jsou nějaké květiny fazole, keříkový, dlouhý, ty takový ty fazolový lusky. Tady je slunečnice, tady jsou nějaký šafránek k sušení, ty čtyři, tady třapatka, rudbeckie, ta by měla mít takový žlutý jako kopretinový květy, tamhle je měsíček lékařský, opět asty, jak se tomu říká, zinie, tady mám nějaký kraspédie čtyři, který konečně se začínají trošku zvětšovat. Zeleninku, tady mám kedlubny, tady mám kosmos dvě a dvě kosma další, nebo krásenka zpeřená, nebo jak se tomu říká tady česky. Tady mám nějaký rostliny na sušení, cibuly, nebo šalotka spíš. Tamhle se snaží bazalka přežít, ale moc jí to nejde, takže nechávám jí, dokud nechcípne. Zatím nechcípla, tak uvidíme. No a tady máme opět dalších pár kontejnerů. Opět nějaký letní mix lučních květin máky, který by měly mít takový šedo-růžovo-fialový odstíny, takový světlunký. Tady mi raší už kala, a tady vedle je kana. Tady mám klematis jeden, ten se jmenuje Miss Bateman. Ten by měl mít, myslím, takový velký bílý květy. Ten se trošku probral, z začátku jsem měla trošku stres, že to nepřežije, ale přežil. Jo, tady je náš betonový záhon už i s hotovým sezením a je tam teda japonský javor, kde pod javorem jsou mechy kvetoucí.
A po obvodu jsem dala macešky, ale ty macešky příští rok už nebudou. Takže příští rok už to budou jenom ty mechy, které se teda rozrostou víc a bude to taková krásný koberec pod tím stromem. Tady mám kupu nějakých květináčků s rostlinkama, kytkama převážně, který potom tady nechávám, abych... Nemám už víc místa, takže jsem je nechávala tady v tom. To bylo záměrně i tak dělaný, tady tyhle ty dvě strany toho záhnu jako otevřený, abych do toho mohla dávat ty květináče. Tak, tady tenhle ten záhon je celý květinový, tady není ani troška zeleniny, ty zbývající jsou takovej mix. A tady mi začíná kvést další zinie. Tenhle je, myslím, zinie Torch. Tak uvidím, je to první, která kvete. Tady potom se rozvíjí další květ. A tady tyhle mají ty květy ještě jako kdyby v pupencích. Takže to se taky začne rozvíjet. Takže uvidím, no, jak to nakonec bude vypadat. Tady jsou další ty kosmose, krásenky, nějaké hledíky. Tady tohle, jo. Tulipány, pak to jenom ustříhnu a nechávám cibule v zemi. Tady jsou modřence, nebo jak se tomu říká, nějaké šruchy, jo, tohle bude ještě kvíst, petunie, tady mám trošku salát, a pak choy, tady tyhle ty tři. No a tady je opět k sušení, tady tyhle ty tři takový větší, pak takový ty, co se tak rozlísají ty růžice, to jsou taky k sušení rostliny, další dva kosmase, pak jsou tam nějaké frézie, opět modřence na zatažení. Tohle už příští rok pěstovat nebudu, to se mi nelíbí. To jsou netýkavky, nějaký netýkavky balzamínový. Takže to se mi úplně nelíbí. A tady jsou traviny, nějaké další zinie. Tohle je ozim, ne ozim, tohle byl osivo na Velikonoce, co se dává takový ty zrní zasít. A pak jsou tady nějaké další trávy, další tráva, tamhle mám vřese, který se začínají trošku probouzet, to je skvělý. No a tady mám šáter latnatý, který bude mít takový krásný drobounký bílý květy, jako do vaze. A tady mám, po obvodu jsem dala frézie. Tady jsou taky frézie, který teda tahle je nejvíce, jo, na květ, takže tahle už bude za chvilku se otvírat. Tak, teď se dostáváme do zeleninového záhonu, kde mám nějakou kupu zeleniny, papriky, různý, dva druhy. A jedna řada jsou hrášek, jak se to jmenuje, hrášek dřeňový a ten druhý je hrášek cukrový. Pak tady mám nějaké chrpy, které by měly kvést modře, tady tohle. Tady je mrkev, karotka, petržel, hladkolistá, paprika, nějaká bell pepper by to měla být, červená, žlutá anebo zelená. Tady je květ nějaký, který bude k sušení. Druhá vlna řetkviček, tady je šalotka, ne cibule, nějaká zimní, tady mám saláty. Tahle řada jsou asijský saláty, které teda už jsou po zenitu, jo, tady tyhle už začínají kvíst na květ. Tady tyhle taky. Tady tyhle ještě ne, ale tyhle chutnají jak hořčice, to je zajímavý. Tady je poslední z těch vyvýšených záhonů, kde mám rajčata, saláty a potom primárně květy. Tak, tady je první z bonsai, to je zlatý déšť, takže to je jedna z bonsai, se dělám. A tady je opět další delfinium. Já tady mám ty delfinia, které jsou jednoletý. A většinou delfinia jsou jako několika letý, jako trvalky, tak uvidíme, jestli z toho bude nakonec trvalka nebo ne. Popínavá růže, která teda ještě není dostatečně velká, aby se mi mohla pnout potom trámu. No a tady je druhý klematis, druhý plamének, ten se jmenuje Senokaze. Ten by měl mít takové velké opět, ale takové ty zelené, nazelenalé květy. Tak jsem zvědavá. A tady mám řádek hrachoru, voného. By měl být takové lososové květy. Další rajčata. A nějaké další květináče. Tady mám další tři bonsaje. To jsou všechno stromky, které jsem
někde v přírodě vykopala a dala jsem je do květináčů. No a tady už je jak kdyby pár bonzají, který jsem vyrobila. Tohle je rhododendron snipe, ten má takový růžový květy. Pak je tady, tohle je zase nepravý jasmín duplex aura, tenhle snad by měl mít, myslím, takový menší květy, ale tomuhle se nějak moc nedaří, uvidíme. Třeba je tady moc na slunci, když tak ho dám do polostínu. Tady jsou dvě tuje, které jsem dělala někdy na jaře. Tady je další, budou další květy, to je stejný jako tohle, sasanky. No a tady dole pod tím nějaký břečťan, jabloně, opět ze semínka vyplestovaný, ze semínka jablek. A tady dole zkouším mamce Hokkaido, dýně. Jedna se chytla, ty ostatní zatím asi ne. Měsíčnice. Tohle to jsou dvouleté rostliny, které by měly mít celkem pěkný květy a i plody. Takže jsem zvědavá. Mám tady tři rostlinky, který se teda celkem se rozjeli trošku teďka, takže uvidíme. Ostříhám a pak přijde na další výstavku jako bonsai. No a pak tady ještě pár posledních květináčů, tohle je největší květináč, co mám. Jo, je to celkem macík. A tam jsem dala opět slunečnice jednu a nějaký opět netýkavky a zinie. Tady mám další rajče ještě a brambory. Zkouším v growbagu nějaký brambory, jestli to v tom půjde nebo ne. Tináček s konvalinkama. Nevím ani, kdy konvalinky kvetou, se budu muset podívat, jestli vůbec jako vykvetou nebo ne. A to je všechno. Přesazovací stolek, hadice. Teďka mám tady projekt naplánovaný, kdy semka budu dávat takovej stůl, jak kdyby s umyvadlem, abych si mohla tady umývat ruce. Takže to možná natočím a ukážu vám. No a tady poslední pohled na zadní část zahrady.